Hele, máš plánu zase jet někdy na vodu? Jo, někdy určitě, samozřejmě, já samozřejmě někdy pojedu na vodu, proč to řešíme? Aha, a vezmeš sebou Freju, aby si zjistil, jestli je taky nepotopitelná? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je Patrikův Patreon. Dlouho jsme nezmiňovali, Patrik má Patreon, fakt to vítězí. Ano, ano. Můžete tam když tak jako občas jako přijít, podpořit. Patrik tam dokonce jako píše různé věci, na kterých se napracuje a jsou tam nějaký exkluzivní obsahy tu a tam. Občas jsou, no. Třeba budou i fakta jednou, kvůli kterým byl ten Patreon založený. To je pravda a to je důležitý ho podpořit, jak umře hlady, zatímco bude sám pracovat na faktech. Ano, přesně tak. Což bychom nikdo nechtěli. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme kočky, samozřejmě. Protože je pondělí, lidi jsou unavený, prostě zase práce, zase škola, že jo. A ale bohužel nevydáváme v sobotu, aby mohl být na Cutter Day. Cutter Day. A to je každá sobota, nebo jenom tak konkrétně? Každá sobota. Každá sobota je Cutter Day, okay. Jo, to je normálně takhle, je prostě, že je to, kdyby si chtěl vyhrát, tak to jako funguje. Aha. Začalo to tuším na 4chanu. Nečekaně, to je. A prostě v sobotu se postovaly kočky, no. Aha. Takže se postovaly kočky, pak to přešlo na Reddit. A v neděli to, takže já jsem to nejvíc jako zažíval, nevím o tom, ale já jsem to nejvíc zažíval na tom, na Imgur, kdy jsem tam svýho času chodil, že tam bylo prostě Cutter Day, takže člověk se koukal na kočky. Ok, tak v pondělí, my jsme to předělali a nebude to pravidelně, takže Kondej. Ok, no. Koč dělí. Kočí dělí, to zní dobře. Pravidelné kočí dělí nás vedá. Budeme mluvit o nepotopitelném Samovi, což je do jistý míry legendární kočka z druhé světové války, která měla přežít tři potopení válečných lodí. Neuvěřitelný výkon, všechno to měla přežít. A bylo to prostě taková, když vezmeme jako námořní historii druhé světové války, tak byla prostě byla přítomná u velkých událostí, kterým došlo. O to jsem takhle slyšel. Slyšel zvoní. Možná potom předtím, co jsi mi poslal link, vidět na nějaký článek. Možná to bude tím daný. Ale je to zajímavý v tom, že informace kolem tady té kočky jsou takový lehce mlhavý. Aha. A do dneška není pořádně jistý, do jaký míry co z toho je reálie a co z toho je námožný příběh, protože přece jenom spousta věcí zní velice motivačně, symbolicky a heroicky. A je to legenda. Je to v podstatě legenda. I přesto, že máme různý jako důkazy, tak furt to jako nehraje. Celý ten příběh sám o sobě bude trošku legendární. Ale prostě jde o to, co si řekneme na konci, k čemu to všechno směřuje. Ale prostě nepotopitelný Sam původně se měl jmenovat Oscar. Aha. A plavil se, byl to nácíček. Ano, byl to nácek. Takže na lodi Bismarck. Na Bismarcku, ano, plavil se na slavném Bismarcku. Kolaborant. Byl to kolaborant. No a co se stalo, nestalo, tak Bismarck byl ve slavné bitvě potopen princem z Walesu, jestli se nemýlím, nebo ten přispěl, nebo jak to bylo, to bylo hromada věcí, to nebyla jenom jedna událost. Mimochodem super, je to od Extra Credit History, mají asi šestidílnej covidou sérii o tom. No jakože, samozřejmě v těch animacích má to asi 8 minut jeden díl, jasně. Okay. Fakt jako pěkně, pěkně do detailu jako vyprávený. No, zatlačil jsem slzu. Takže Bismarck byl jedna ze dvou takových velkých vlajkových lodí, že jo, německá, která teda byla nakonec vyřazená. Absurdně velká. A je absurdně velká, 250 metrů nějakých, strašlivý množství nejenom lidí, ale i vlastně všeho tonáže a takhle. Ale byla prostě vyřazená z provozu při tady těch bitvách a nakonec teda se potopila. S tím, že tady právě přichází ten bod, který je skoro nejvíce rozporovaný historicky, ohledně kočky samozřejmě. Jo. Protože to byl hrozný mes. Když se potopila, byl to hrozný mes. Bordel, chci říct. Bordel, ano, přesně tak. Mm-hmm. Nevím, jak to do češtiny zahrát, to je to mes. Každopádně byl to prostě velký bordel, jako skoro nikoho se nepodařilo jako zachránit stran spojenců, ale prej, co našli ve troskách, když prostě tam plaval kus dřeva, tak to byla právě kočka. Nevím, jak věděli, že se jmenoval Oscar, jestli měl nějakou tu, jako on je taky možný, když to vezmeš, tak jako že by Němci taky měli jako svoji propagandu, takže možná, ale že byl někdy v jejich věci vyfocený. Předpokládá se, že šance je, že to první pojmenování bylo Oscar a až po druhé byl přejmenován na nepotopitelného Sama, protože on byl vzaný na další loď, HMS Cossack. Jo, a HMS Cossack,
Taky krásná, krásný to paralelo. Tady došlo právě k té kolaboraci, byl přesvědčený. Právě, přesně tak, vymývání, prostě já si dokážu představit, jak v podpalubí. Prostě deprogramování, tam, no. Ano, v podpalubí tam byl přivázaný, prostě důstojníci na něj řvali. Prostě ne, to bylo právě, podle mě to bylo takový tím stylem, jakože hodnej důstojník okay, takže dávám mu kitnip a... Jo, druhý, tak jako... Až nakonec kolaboroval a to předal všechny informace. A vize Fírala byly postupně jako vymazaný. Aha. Já si myslím, že to je mimochodem dobrý námět na film. Já nevím o tom, že by to bylo podané s filmem. Jak jsme měli ten díl o té krádeži těch knih slavných, jako nedávno, tak to bylo sfilmovaný mimochodem. Jo? Akorát tady to mám pocit, že ne. A prostě jako počka, jako já si myslím, já bych to udělal jako animák pro děti. Jo, tak. Bylo by to takový jako... Jako Simon's Cat stylu. Něco takového, být zajímavý. Bylo by to takový trochu, jako takový ty animáky, který se, když se na to koukáš dneska, tak si říkáš, to hodně drsný, jak se na to mohl, jak nám to mohli dávat jako dětem. Okay. A tak ty něco takovýho si dokážeš. Já jsem si zase představil, že by to mohlo být tohle, anebo ve stylu, když dělal Spielberg Válečního koně, že to vlastně sleduje zvíře napříč válkou, já jsem to neviděl celý, abych se přiznal, ale jako ten koncept mi přijde podobný, že by se sledoval tu kočku a bylo by to založené na reakcích lidí okolo a tak on představ, že celý to kino by se jenom většinu času dělal. Pravděpodobně to bylo jedno velký jo. A to mimochodem, on byl, anglicky se tomu říká Tuxedo Cat, ne? Jo, ano, byl mourovatej. Černý s tím. Jo, aha, jo, ano, pravda. S bílejma. Bílý flíčky, ano. Jo. Protože máme dvě malby té kočky, což právě malby, se ukázalo, jo. Že pravděpodobně se předpokládá, že to jsou dvě jiné kočky. Takže právě tam je jako ta historická problematika. Ale každopádně HMS Kosak v 41. byl někde u Gibraltaru, byl právě zasažený a potopený. Zase velký ztráty na životech a opět přijelo plavidlo, který mimo jiné našlo teda s pár lidma i držící se za trám v Titanic stylu toho nebohýho sama. Tady ti už ho teda pravděpodobně pojmenovali. Já jsem si představil jinou situaci, jak máš teda tu Titanic situaci. Ano. To je krouze samozřejmě na těch dveřích a teďka tam drží toho a já jsem si představil, jak je to přesně opačně u té kočky. Prostě ten tonoucí zrávník se chce chytit toho trápu, teda trámu a tam škrabe ho do ruky. Tyjo. Ano, přesně tak. No, každopádně takhle to bylo. A to je velká jistota. A nalezli ho v říjnu 41 HMS Ark Royal. To byla další, to byla velikánská loď teda. A tam teda námořníci zase brali jako svojí. On nějakou dobu, totiž když byla zachráněna kočka, tak byla na pevně v Gibraltaru. Ale vzali si ji sebou brzo na to námořníci právě z té Ark Royal. Opět, tentokrát to nebyla žádná masivní bitva, nebo nebylo to nic super honosného, bylo to U-boat, byla to ponorka, která já si myslím, že prostě se chtěli zbavit toho kolaboranta, že prostě oni věděli po komu. Byla celá mise, prostě nějaká operácená to operace Valkýry. Každopádně, přesně tak, masivní operace, někdo měl vylodění, někdo měl Valkýru, někdo měl prostě operace násíček, no nevím, nazvat. Sam, řekněme. Takže vlastně ten Sam, Uncle Sam byl určitě pojmenovaný po tady... Ne, do toho nepůjdem. A vlastně teda ponorka potopila... To trochu předchází. Ano, já vím. A ponorka teda potopila HMS Royal, zase nedaleko toho Gibraltaru, a tam naštěstí už teda potom, co dojelo jiný plavidlo pro zachránce, tam už teda kočku, potom co jako se právě povídali, že jo, příběhy, tak už znali, už věděli jako ten příběh, protože to byla podobná oblast. Tak už ho nechali chudáka u nějakého kapitána na pobřeží na Gibraltaru a tam už teda dožil lovíc myši čistě na pobřeží. S tím, že právě ta jeho legenda v podstatě právě je vyloženě o tom, že se tady máme nějaký jako obraz, tam bylo jako víc, máme nějaký fotky a tak dál, ale právě jako tam se předpokládá, že na těch obrazech jsou prostě dvě jiný kočky jako zachycený, jo? Takže se předpokládá, že je možný, že mohly být spojený jako legendy toho, že někde měli kočku a tykon jako se na to navázalo na tu legendu, takže je furt šance, že třeba ten Bismarck se nestal a že jako se staly ty dvě, protože ty byly přece na jedné lokalitě, jo? A že to byla nějaká legenda zase třeba s jinou kočkou, anebo naopak stal se Bismarck, tam to umřelo a viděli podobný kočky a řekli si, to musí být on, to musí být sám, jo. Že jo, a navázali na něj stejnou. Což je vlastně taky jako možný, už jenom tím, že jestli jak bych to řekl, jak rychle se vytvoří legenda během války, jakože prostě během války jakákoliv věc, který se můžeš chytnout, jako pro nějakou naději nebo nějaký příběh, tak se chytneš, takže dokážu si přesně představit jako velice lehce, že Briti to hnedka zase ve svém armádním tisku měli jako nějakou jakože malou historku,
a v tu chvíli máš prostě dalších 200 lodí, už mají kočku a jmenuje se sám, že? Jo, jasně. Jo, jakože tím stylem, že prostě všichni si pojmenou tu kočku stejně. Jako, je to takový zajímavý v tom, že v podstatě i ta HMS Ark Royal údajně měla se právě vyhnout mnoha potopením a jako fungovala jo. Do té doby, než vzala na palubu pro štěstí toho sama, jo. Takže jako zajímavá jako myšlenka toho, že jo, to je prostě to token, to zvířátko, že jo, který nás tady bude bavit, tady bude pro štěstí a ve skutečnosti jako jsme ho dvakrát vylovili z potopený lodi, tak možná to není úplně ta cesta, jako. A potom se potopil celý Gibraltar. Já si trochu představím, jestli sám nebyl něco jako kočka z Ricka and Mortyho s dílu s drakem. Jestli to nebylo prostě absolutní chaos a zlo, který se manifestovalo pomocí tohoto krásného koťátka. Tady zrovna vidí, že je jako je trochu jinak, má ten vzor bílej, než třeba jak to máme zobrazení na tom obrazu. A zase obraz přece jenom může být jenom inspirovaný, on nemusel, ten obraz mohl být podle vyprávění a někdo třeba jenom namaloval jako prostě kočku s bílým flekem v podstatě nebo pruhem. Takže jako těžko říct, ale každopádně jo, je to zajímavý právě, jak můžeš jako vytvořit ty legendy kolem těch zvířat. A u koček to nebylo jednou, koukal jsem, že kočky byly napříč válkama jako různě braný. A podobná kočka měla být na ruské straně, sovětský teda, u Stalingradu třeba. To byla... Macurka, to je něco takového, jsem měl někde v nějakém listu zase, tyjo. Ale vyloženě, Mourka, jasně. Mourka, akorát tam jsem nenašel žádný úplně super detail, ale přijde mi jako nejlíp zdokumentovaná z těch všech ostatních, co tam bylo jako o nich mluvených, že tam měla dokonce i roli, že to nebyl jako nějaký tady vymletej lovec myš, jo, ale myší teda, co vypověděl všechno, ale tady to bylo, že aktivně měla jakoby donášet, roznášet zprávy, depeše a pro, jako pronikat mezi že obležení v podstatě, aby byli schopni komunikovat mezi sebou různý ty obležený kapsy při oblíhání Stalingradu, takže... A to, což, ono to dává docela smysl jako tím způsobem, jak se chovají kočky. Jo, jo. Že oni mají prostě přece jenom svoje teritorium a to teritorium jako běžně obcházejí a je úplně běžný jako u koček, že bych to řekl, několik lidí si myslí, že to je jejich kočka. Jo, jasně. Jakože, že prostě jenom jeden člověk má pravdu s tím, že to je jejich kočka. A což mimochodem, to je pravda, Samík, sam byl to říkám to správně, tuším, že Honza mě když tak opraví, Jan Dušek, protože já mám pocit, že oni měli sama a my jsme měli dejavýho, no. Oh, okay. Je to samá kočka samozřejmě. Jak jsem mohl, proč se jmenoval dejavý? Samozřejmě se jmenoval kvůli Matrixu, ale to důležité je, že jsme měli toho samého kocoura. Jo, jasně. OK, to je psychologie. Takže to je taková... A nebyl taky takhle černobílej třeba? Ne, byl zrzavý. Jo, OK. Počkat, dejavý byl zrzavý? Stejně jak se objevila kočka v době, kdy jsme viděli Matrix, to tak jako... Dobře. Nemůžeš si přát, aby byla černá, z ničeho nic. Je mi to jasný. Já už jsem myslel, že to náhodou není potomek, víš, že by si měl prostě další generaci. Pravděpodobně ne, no. No, pravděpodobně ne, no. Ale že, co tě chci říct, je, že jsme si mohli posílat depeše. Jasně. To je to, co... OK. Což nás nikdy nenapadlo. Možná jste nedělali to, co byl tréninkový program CIA, která to nakonec zrušila, přestože do toho investovala 20 milionů dolarů, že chtěla vlastně kočky do jistý míry i trénovat na to, aby měli malý antenky a mohli snímat vlastně komunikaci lidí jako špioni v podstatě. Mm-hmm. Ukázalo se, že vytrénovat kočky není tak snadný a že celý to zařízení, který muselo být částečně implantovaný do hlavy, úplně nefungovalo. No, jako transmission, takový bylo, že antenky měly a bylo takový... Vytrénovat kočky je docela snadný. Pro ten jejich účel asi úplně, jakože hledi tamhle a poslouchej tady v té vzdálenosti, jako možná nebylo nevím, to rozebrat v nějakém samostatném díle. Ano, jako trénovat kočky musíš jako jinak. No. Je to o tom, ne, protože to je to, co lidi kolikrát jako ne si myslím, že nerozumí tomu, jako když prostě jako mluví o nějaký inteligenci z různých zvířat nebo tak, tak je to přesně o tom, že ten zvíře většinou, co se dá natrénovat, jo, ať je to jako skoro jakýkoliv, jo, tak to není o tom, že to zvíře je inteligentní, to jenom jde o to, jestli ty dokážeš nahekovat tu jeho přirozenou vlastnost k tomu, aby dělal přesně to, co ty chceš. A to je aby vědělo, abyste měli společný cíl. Jo. Takže tady jde o to, ty můžeš natrénovat kočku, aby se chovala nějakým způsobem, ale musí to být v rámci jejího běžného chování. Jo, to je jako ovčácký pes, se tímhle tím způsobem, jako ovčácký pes je trénovaný na to, že ve smečkách nahánějí tu svoji kořist do konkrétního místa, kde prostě se na ní můžou vrhnout. Takže oni jenom vezmou tu schopnost toho psa, že nahání kořist, jo, a využijou ji k tomu, aby prostě jako se choval, jako aby naháněl ty ovce, jo. Takže tady
smart. Říkám, to je to, co kolikrát jako lidi ohledně výcviku nechápou, ale což asi CIA bych předpokládal, že nechápali ještě dvakrát tolik. Já si myslím, že zkoušeli až moc, no. Že prostě museli prozkoumat ty slepé cesty lidského poznání a říct tudy ne, přátelé. Mě by zajímalo, v jakém bodě dali LSD, ty kurce. V nějakým určitě. Jako, to se bez toho se to neobejde, ale CIA bez LSD. Přesně tak. A no, proč to řešíme? To je právě ten důvod, no. Yeah. Skoček mohou být legendy a ne, že by to házelo trošku očekávání na Freju teda. Jo, jako jenom tak říkám, jakože když už tak by přece jenom měla jako být nějaký zajímavý příběh kolem ní. Aby se na tom začal pracovat, víš. Tak. Ok, já jsem chtěl, aby měla prostě jenom pěkný život a flákala se a hrála si s věcma. Ty chtěl být hodně a slušný jednou výjimečně. Co mi ostatní, pak to nemám ani žádný příběh pořád. Sorry, no to. Dobře, no. Tak no, nic. Lidi, kteří mají skvělé příběhy samozřejmě o různých zvířatech, jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Lukáš Kolenič, Michal Moránský, Jess, Krysupes, Machtěl, Arrogant, James Bisont, Nikola Tjolo, Dikněčiš, Imperátor, Pštrosová, Maxwell BDM3, tak jak Alcantar, Mistři 8, Minapet, Mamun, Gugu, Ponom, Guntoňa, můj anime kanál, Kretan, Lens, Korpal, Achievement, Blue, Nazarna, Elektronika, Uba, Gaboriček, Šiny, Shadowblood, Adeno, Sin, 3.5, Monofosfá, Zlá Češtinářka, Lizard, Olo, Lucian, Chrastina, Semily, Tomadil, Spanger, Val, Petr, Hála, Tomáš Raček, Pítmer, Jakub, Lende, 3.6.0, Jena, Jena, Dovacký, Michal, Vok, Jakub, Chuka, Bolič, 69, Pizba, John, 3.6.0, Bibi, Jafon, Klin, Petr, Karagos, Noc, Eliška, Přemyslava na podcastu, vidím, Takže vám děkujeme samozřejmě všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost, stejně jako já jsem věnoval pozornost tady tomu výčtu, protože jsem se v žádném případě nesnažil nalákat Freju sem, abych ji na poslední chvíli tady mohl chytit a teď se to děje. Mám jí, tady je krásný. To budou drápy, všude drápy. Takže vám děkujeme, zatím se mějte a čau. Měl. Zabavej. Thank you.